dělá vypra, že ho musíme smutit. Tak jak jsem si to třeba nasupila, tak jsem to slyšet neseka. Přejdem tam. Tam teď to sekat neměl. Tak. Tak natěžím. Tak. Já bohužel mám málo času na natáčení, tak ho to budete mít hodně krátký, to se vám omlouvám, ale já doufám, že budete dávat odběry a budete vylajkovat. Tak, to by mi stačilo a pak bych vám to všechno dotočila a naučila bych vás, jak stavit Epic Doom. Já když se do toho opřu, mám povolecí. Mám na to, tak s Game Overem mám poslední třeba úplně krásný dům a kule a Diary. A když se ho naučíte, tak vám dají klidně za to OPčko a tak, že umíte stavit. Já myslím teda, že dají, protože mě už za tohle dali. Čekali, že mě stavit líp zatím. Já stavím tady všude sochy a tak. Tak doufám, že to pomůže. Tak. Jo. Jo, tady žádný ovce sice nejsou, tak ale to nevadí, ještě že to můžu hlasovat. Já vlastně když si přepnu na game mode survival, jim od nula, tak mám práva jako hráči, já nemůžu, a rozumím se, jaký mám pluginy, dobře, jestli je mám pro hráče povolení. Nemůžu do resmovat, jinak s game mode můžu všude, tak to je výhoda se pro mě. Ale to opečko pro mě myslím, že je i dobrý. Tak. Mám tady i pár pluginů do chvílích. Myslím si, že teď mi to asi nechá, to tady vidíte 33 zatím. Možná i rezidence, levici, klikvote, levete tu mám, to je se hlasovatem, to je teda seká se mnohem, jsem si měla dělat dílu, tak to mohlo proletět, ale přece jen, ale nebudu prostě provádět, když už vám začím video bez gamer, tak už bych měl podvádět. Tak, a já myslím, že to nevadí, ovce žádný, nikdo, žádný zvíře nikde, tak, já myslím, že, tak toho, nevadí, koukám, že tam bychom měli něco zničit. Tady na crafting, vlastně stavil, kam už tam je to, akorát jsem to musela polejt lávou. Protože to vy to všichni to vykrádali a tak všechno byli vám radši lávu. Jak mají taky. Tak to tu jo. Dobrý tady. Ale pak backbeat. To mi to taky nepůjde, protože jsem zahráče. No, tak ho to si natěžíme jenom ty hrany. Jo. Takže tam by měl být taky nějaký crafting. Dobře, nečím. Tak. Jsem tady. Tohle by se hodně. Už mě to málo nesekl. Já si to půjde. Jo. Tak. Tady hlub natěžím nějaký kameny. Ale vůbec. Jak vím vůbec. Nic nesekl. Tak ho ještě domů mám třídu.
tak já se omlouvám, ale tak já si vyjmu teda Ironový meč a pak Ironový krumpáč a pak to tam ten kde hodím ten moje Irony 3. Já si nemyslím, že jen koupám. No, kolik jsem tu? Tohle je takový, vypadá to. Tak já vám to vyhodím hned, abyste. A jich to nevyhodím víc. No, to je věc. Takže když jsem si vzala, tak to vydám myšlení. Tak. Je blbý teda, že to takhle postavu, protože to se ze mě stává boháč. Já doufám, že už z tohohle nikdo z toho nebude. A můžu se to mě málem dám. A myslím, že už bych mohla jít domů. Tak, tak já už asi půjdem domů, myslím. To už na čase jít domů, jak to stavit. A tak už půjdu domů teda. Tak, a já jdu. Máme, jak vidíte, mám hodně věcí. A já už musím jít, jdu s kamšem ven, tak čau zatím.